To, že je pes odvěký přítel svého člověka, každý ví. To, že pes může být přítelem, pomocníkem lidí, kteří jsou zdravotně handicapovaní, upoutáni na lůžku či pobývají v domovech seniorů, není už tak zcela běžné. Takovýto pejsci skládají kanisterapeutické zkoušky, za které se svým psovodem obdrží certifikát. Po dohodě se zařízením je certifikát poté opravňuje navštěvovat klienty, pro které se pejsek stává motivací k pohybu, k aktivním činnostem, k mluvení, k procvičování stuhlých svalů a dalším kanisterapeutickým procedurám. Zdravotnických zařízení, kde rádi uvítají tuto podpůrnou metodu léčení za přítomnosti psa, přibývá. Jedním z nich je i léčebna dlouhodobě nemocných ve Valticích. Nejenže zde pejsci pravidelně navštěvují klienty, ale také poskytuje prostor pro konání kanisterapeutických zkoušek. Jak probíhá spolupráce s Valtickou LDN, jsme se zeptali paní Renaty Hasilové, organizátorky zkoušek a zkušené valtické kanisterapeutky s 15-letou praxí. Je to už asi 7 let, co jsem byla oslovena vedením léčebny dlouhodobě nemocných ve Valticích, jestli bych neměla zájem s kanisterapeutickými psy chodit za klienty. Postupně se tahle spolupráce rozjela, kromě mě se tady na svou praxi připravovali i další pejsci. A co se týká pořádání zkoušek, prostě v létě vlastně klienti pracují na zahradě, která je prostorná, je oplocená a mně přišlo líto ji nevyužít vlastně na pořádání zkoušek. Protože osobně mně přijde, že čím dřív se psi setkají a otestují v podmínkách praxe, tím je to pro mě samotné i pro kanisterapeutické týmy přínosem a zároveň vlastně děláme ohromnou radost klientům, protože pro ně každé vybočení ze stereotypu je obrovský zážitek, ke psům mají pozitivní vztah, zajímá je to, já jim mezi jednotlivými zkouškami je na to připravuju, povídáme si, promítáme si fotografie ze zkoušek a pro ně je to prostě radost a potěšení s námi spolupracovat, což samozřejmě se odráží na jejich spokojenosti, spokojenosti personálu, to znamená, je vlastně vedení potěšené tím, že to všechno je k dobrému. Sáhnutí rukou do misky, postoj psa k cizím lidem, reakce na pach, vzrušivost, přenášení psa, základní poslušnost a spousta dalších povahových disciplín je hodnocena zkušeným zkoušejícím, který psa sleduje, zkouší a přiděluje mu bodové hodnocení. Co ale přesně kanisterapie znamená? Kanisterapie je vlastně, je to část dvou slov kanisterapie. Kanis je pes, což je vlastně využitím psa jako jednoho z forem zooterapie, jo, pro určitou činnost. Ale kanisterapie je nejrozšířenější vlastně formou, která umožňuje s tím pejskem docházet do zařízení a už jakéhokoliv formátu, jestli jsou to zařízení pro děti, mládež nebo pro dospělé, ať už jsou to handicapovaní nebo zdraví lidé a podobně. Chtěl bych ještě říct, že tuhle tu činnost opravdu nemůže provádět každý, kdo má doma hodného rodinného pejska. Je dobré to odzkoušet, protože i když na to není přesná legislativa, tak tuhle tu činnost opravdu můžou provádět jenom vyrovnaní, vychovaní pejskové, kteří prostě mají, mám-li to tak říct, protovlohy nebo sociální cítění. A samozřejmě na druhé straně toho vodítka musí být člověk, který má sociální cítění, pochopení pro tu situaci a na improvizování toho daného stimulu v tom prostředí, který je potřeba. Tak každá ta kanisterapie vlastně působí úplně jinak na určitou klientelu. Jo. Budete chodit s jedním pejskem do jednoho zařízení mezi 10 lidí a u každého ta kanisterapie bude probíhat jinak. Někdo potřebuje jenom psychickou podporu, potřebuje nějaké zázemí rodinného mazlíka, kterého měl doma, který mu teďko chybí. Někdo potřebuje v rámci nějakého léčebného procesu třeba chůze namotivovat, aby vůbec šel ven, tak s tím pejskem je to mnohem jednodušší navázat tuhle tu situaci, než když mu někdo z personálu řekne, teď budeme chodit. Jak dlouho funguje kanisterapeutické sdružení Jižní Moravy? Naše sdružení bude příštím roce slavit 20. výročí. Už jsme odzkoušeli zhruba víc jak 500 pejsků. Máme za sebou činnost, která vlastně nikdy neměla žádný negativní dopad, takže jsme vlastně tuhle tu práci, pokud ji takhle někdo chce nazvat, asi ji neděláme tak špatně, protože nikdy nebyla zpětná vazba špatná. Takže chceme, aby vlastně tahle ta činnost šla nadále a vybíráme si do našich kolektivů lidí, kteří si opravdu sami odzkoušíme a pouštíme mezi sebe jenom lidi, kteří to chcou dělat pro nás a pro společnost. Lidská ruka a v ní je tlapka. To je symbol přátelství mezi člověkem a psem, symbol pomoci, symbol podpory, symbol čisté psí duše, která tu bude vždy pro nás. A jak se v psím světě říká,
Anděle nemají křídla, ale čtyři tlapky.